musí opatrně, vole, bacha, ať bude dobržovat, on má jenom přední brzdy, mu zadní nebrzdí. Pojď ty gáďo, jdem. Ovce zvedání na, zad, na zadní. Halu zák jak piča. Budeš zahazovat, olízni si filtr. Proč? To je úplně dobré. Když jsme hráli piču, tak bych sem tak lidi spokl. Cože? Když jsme hráli piču s tímto. Jak to je? Piču, hotel.